Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama odehrávající se v létě roku 1968 v taxikářském prostředí. Kriminální film o vyšetřování mimořádně zapeklitého případu. Nebo komedii o úředníkovi, který vymyslí fintu, jak přijít k penězům. Za volantem nepřítel, volan je démonou a nejlepší ženská mého života. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.